Hledá si post na té levé straně, ale stále Kanaďané hlídají tu cestu. Židlický vystřelil a gól! Marek Židlický, čas 13:17. Jeho rána prolétla jako šíp kanadskou třetinou a zabodla se přesně do terče. Pomohlo to, o čem jsme mluvili. Jan Marek tam vlétl do té přesilovky a začal se pohybovat. Teď to vypadalo trošku chaoticky, protože byli s Petrem Sýkorou prakticky na jedné linii. Ale jak si pak vyměnili místo, Marek Židlický získal trošku prostoru na tu ránu a perfektně trefil. Navíc to ještě bylo tečováno. Zakrytý výhled, ta střela prolétla uličkou mezi dvěma Kanaďany. Shea Weber tečoval tu ránu, proto byl tak překvapený kanadský brankář. Marek Židlický zaznamenává šestý bod, ale první gól a Weber lehce škrtnul tu střelu. Rolason se dívá vyčítavě po obránci, který mu teď zrovna nepomohl, ale nám ano, Židlický dává velmi důležitou první branku a snad je konec našemu trápení. Chimera atakovaný tenkrátem, stačil ale rozehrát na McClementa. Dobrý obranný zákrok Hamra, ale Bednář musí zpátky. McClement tam dojíždí hodně rychle, dohrál Bednáře. Chimera a pozor na tu situaci, Myers byl před odkrytou bránou, naštěstí tečoval mimo. A co se děje teď, naši přestali hrát, a je to gól. Naši hráči přestali hrát a Kanaděne toho využívají. Někdo pískl z hlediště a naši hráči teď protestují, ale bude to asi marné. Tak to je neuvěřitelná situace, čas 22:15. Kanaděné vyrovnávají tímhle kuriozním gólem na 1-1. Bude samozřejmě platit, protože rozhodčí nepískali, proč by teď to najednou měli měnit. Navíc jsem neviděl žádný důvod, proč by měl někdo pískat. Ale tady vidíte, jak všichni ale i Kanaďané přestali hrát. I Kanaďané přestali na chviličku hrát, jenomže se nejlépe zorientovali, nejlépe se McClement vrátil zpátky k puku a překvapil Čechmánka. Tohle je neuvěřitelné. Teď jste viděli výrazy na tváři všech hráčů. Překvapení, proč se vlastně píská, protože ta situace ničemu neodpovídala. Tam se nemohlo nic stát nikde. To je neuvěřitelné. Někdo musel zapískat v hledišti a někdo hodně blízko u hřiště, protože to se stává, že někteří neukázaní diváci zapískají na píšťalku. Někde bylo na tribuně, to trošku slyšet až sem, ale ne zdaleka tolik jako rozhodčí. Obvykle rozlišit, co je hvist rozhodčího a co je nějaký pískot z hlediště. Roman Čechmánek teď ještě debatuje s rozhodčím Bulanovem, ale je to všechno marné. Tak to je situace, jaká se stává opravdu málo kdy a nám teď rozhodně nepřišla vhod. Výborný Michálek. Oleš stojí zase výborně před Rolosem. Ano, dobře tam sloní kanadskému brankáři Plekanec. Výborný, ještě jednou David Výborný, puk je stále ve hře, ale už ho má Plekanec a gól! Tak ten důraz na brankovišti zvládli i naši malí chlapci. Podívejte se na to, Plekanec po výborného práci a Olešově robotě na brankovišti vydřeli tenhle ten gól, čas 32:05. Tomáš Plekanec znovu skóruje a vrací našim barvám vedení 2-1. Musíme vyzvednout práci Oleše, tam neskutečně bojoval na brankovišti a pak David Výborný tam přijel, šikovně si ten puk vytáhl za branku. Přihrál úplně volnému Plekancovi. Rolason stále ještě klečel u své levé tyčky. Nestihl se přesunout a Plekanec tak mohl dát náš druhý gól, ale vidíte, jak Oleš tam bojuje se dvěma, třemi borci. Teď si Výborný bere puk za bránu. Tohle je krásný záběr na práci Rostislava Oleše před brankou. Ten tam vyšíval svou jehlou, kterou podal do kanadského brankoviště. Zasahoval puk, hokejky, brusle, všechno, co stálo v cestě. A Tomáš Plekanec s Davidem Výborným tu práci dokončili. Kamalery, pozor na Kanaďany, obrovská šance, Erik Stál a je to gól. Erik Stál vyrovnává na 2-2, čas 42. Přesněji 43:22, to střídání se nám teď vůbec nepovedlo. Kanaďané dokázali ten vyhozený puk blesku rychle dostat do protiútoku, dostat ho do našeho pásma. Hráči ze střídačky se absolutně nestihli vrátit a Erik Stál to udělal neuvěřitelně šikovně. Ta přihrávka nebyla úplně tak ideální, ale on dokázal si ji stahnout a ještě udělat Čechmánkovi rychlý blafák. Čechmánek se snažil vypíchnout ten puk ve chvíli, kdy Stál dostával přihrávku, ale podívejte, jak pod nohy,
jak daleko od Čechmánka si stál, dokázal stáhnout ten puk a tohle už bylo jednoduché. Lehký backhand přes Čechmánku beton. Navíc Roman Čechmánek zdá se utrpěl nějaké lehké zranění, zatím zůstává bez masky, nepřipraven zády do hřiště, ale teď už si nasazuje masku a bude zřejmě pokračovat v zápase. Čechmánek tam naznačuje, že došlo k nějakému nepovolenému kontaktu, nebo... Ne, já si myslím, že ta první střela, která ho vyslali Kanaďané těsně před tím tlakem, že šla do Čechmánkovy masky. Aha. Ty jsi mluvil o rameni, ono to nebylo tak úplně patrné, ale myslím si, že je možné, že něco má Čechmánek s maskou, ale podívejte se, zpracování pod nohama, dokázal stál ten puk vytáhnout. Čechmánek chtěl využít toho, že stál měl puk pod nohama, vypíchnout mu ho. Tohle byl ten zákrok do masky, o kterém jsem mluvil. Zřejmě s Čechmánkovou maskou nebylo všechno úplně stoprocentní, proto mu déle trvalo, než se připravil na další vhazování. Až teď máme trošku klid na rozehrávku. Výborný Plekanec, Michálek, Sýkora bude pálit. Ještě tam je Plekanec, Plekanec a gól! Čas 46-39, Tomáš Plekanec zase důrazně na brankovišti společně s Olešem a Výborným to zase vyřešili. A zase získali našemu mužstvu vedení. Výborný tah s nasazením Petra Sýkory zase zpátky na tu přesilovku. Dobrá rána tu. Kanadský brankář jenom vyrazil před sebe. Výborně tam tentokrát byl David Výborný. Nakonec dorážel Oleš a Plekanec byl poslední, který se dotkl puku. Takhle důrazní bychom měli být před brankovištěm soupeře. Tohle je paráda. Vidíte, že Rolosson měl velké problémy s tou Sýkorovou střelou. Možná tam dokonce zasáhl Oleš jako poslední ten puk. Jednak tam byla Plekancová hůl, jednak Olešova. Ale v podstatě to je jedno. Hlavně, že tam je. Tak dvě hokejky se tam setkaly v touze dát gól. Branka připřána Plekancovi, jeho pátý úspěch na tomhle mistrovství a už se nám zase bude dýchat trochu lépe. Pozor na tu situaci a je to gól. Okamžitě po vhazování Shane Doan v čase 50-57 vyrovnává na 3-3. Tohle to je velká chyba, každý po vhazování má svého hráče, musí do něj okamžitě vjet. Shane Doan se tam šikovně otočil, dostal ten puk, dokázal ještě udělat takový malý manévr na forehand. Blesku rychle vystřelil, brankáři to mají těžké povazování, nevědí, odkud se ten puk vykutálí, odkud přiletí. Navíc bych řekl, že to byl Petr Čajánek, který ten puk posunul směrem na Douna. Naši hráči ale od Douna spíš odjížděli a on trefil tou strašně rychlou střelou zápěstí mezi Čechmánkovy betony. Kanadský obránce projel až do třetiny. Kapitán Doan si hledá střeleckou pozici. Kanaďané mezi tím rozehrávají. Než. Přirávku se podařilo zblokovat Michálkovi. Poslední sekundy. Normálně na cílobě už jsme kompletní. Pozor ještě na Neše. Výborně klesla, zasáhla. Už je konec. Český tým má kýžený bod a bude hrát i na tomto mistrovství světa playoff. Tak to nejhorší má české mužstvo za sebou. Ten bod nám bude stačit k postupu do čtvrtfinále. Úleva na naší střídačce je zcela zřejmá. Ještě se bude rád prodloužení, ale to hlavní už český tým dnes splnil. Já si myslím, že Roman Čechmánek musí být neskutečně unavený, nejenom fyzicky, ale hlavně psychicky, protože ten tlak teď v závěru byl neuvěřitelný. Každá střela mohla znamenat na naše vyřazení. Než se dostává rychle před pince a ten si připisuje první zákrok. Ovšem bylo to s faulem. Kanaďané pokračují v tom tlaku a je vidět na našich hráčích, jak jsou vyčerpaní. Neotáčejí se, nebruslejí tak rychle jako soupeř. Brujerová střela a puk je v naší síti. Erik Stahl to prodloužení rychle ukončil. Po 23 sekundách dává vítězný gól Kanady.
na našich hráčích bylo moc vidět, jak se jim ulevilo, jak už to chtějí mít za sebou, protože oni potřebovali bod, který vyválčili, a to prodloužení bylo jaksi navíc, už možná jim docházely i síly. A teď se omlouvají Pincovi za to, že byl tak krátce ve hře, že si tak málo sekund, přesně 23, připíše do statistik z tohoto mistrovství světa. Ale na výsledku tohoto utkání záleželo nám 60 minut. Dál samozřejmě by bylo příjemné porazit Kanadu v prodloužení. Ovšem v konečném pořadí zůstaneme čtvrtí a zůstali bychom, i kdybychom vyhráli v nastaveném čase nebo na nájezdy. Bod nebo dva z tohle utkání na naší čtvrté pozici už to nic nezmění. Důležité vypíchnout to čtvrté, že ve skupině už nemůžeme skončit hůř a postupujeme tedy do čtvrtfinále. Samozřejmě nás tam nečeká lehký úkol. Švédové dnes porazili Finsko a rozdají si to z Rusy o první místo v té protější osmifinálové skupině. Ano, zítra si prohlédneme našeho příštího soupeře v zajímavém duelu dvou nejlepších týmů skupiny, která hrála až dosud na Chodyňském poli v Moskvě. Švédsko nebo Rusko, to je náš příští soupeř.